Krásný den, přeji všem. Dnešní video bude prezentovat novou funkci, úplně novou, kompletně novou, která zajistí, že program Honza v nové verzi 2.5, 2.5, 2.5, čili to nová verze, předchozí byla 2.4, teďka je 2.5, a ta už umí vizualizovat obrázky, které stáhne automaticky sám z internetu, ale musí mít samozřejmě zadaný odkazy, že jo, odkud je má tahat. Takže když mi mu napíšeme, ještě mu nebudeme nic psát, já vám to nejdřív tady ukážu. Tady bude mít schovaný podnět. Na podnět auto teda bude reagovat obrázkem z databáze, nebo obrázky z databáze, odkud bude brát ty odkazy jednotlivý. Vybere jich 10 a každý obrázek bude zobrazený po dobu 3 sekund. Vybere jich 10 náhodně, takže může se stát, že budou třeba 3 po sobě stejný, jo? Takže ten obrázek bude zobrazený 9 sekund. Nicméně vybírá tedy 10 náhodných. Já vám ukážu ještě, kde to je uložený, obrázky, a tady jsou třeba zrovna auta. Jo? A tady jsou jednotlivé ty odkazy. Když byste si je zadali do internetového prohlížeče, tak vám tam vylezou ty auta. Jsou to náhodně vybraný, jo? Z volně šiřitelných zdrojů, samozřejmě, z Google. No, takže. Naučil jsem ho, že on mi ty obrázky zobrazí na podnět auto, když mu napíšu. Když mu napíšu auto, on teda začne zobrazovat ty obrázky. Tak, myslím, že to je vyčerpávající, takže já vám to ukážu. Napíšu auto, neslát, a už začíná, jo. Ono taky hodně záleží na tom, jak on rychle dokáže stáhnout ty obrázky, jo, jak rychle jí máte internet a jak ty obrázky jsou velký, kolik zabírají místa. Všechny obrázky zatím umí jenom v JPGčku a to je v podstatě všechno. Teďka tady nám ukazuje těch 10 obrázků auta. No, nevím ještě, co k tomu bych dodal. No, a to je asi všechno. Jo, vidíte, že fakt těch aut nebylo 10, oni můžou být třeba 3 za sebou a bere to jako jednu. Tak já děkuji za pozornost a zase někdy u dalšího videa se budu těšit.